Všichni si teď nandejte kapuce a skrejte si oči, protože hádejte, co je zpátky. Ano, přesně tak, naše série krátkých hororových filmů, při kterých se všichni hrozně bojíme. Dámy a pánové, budu moc rád, když tady dáte like, pokud tady bude třeba 20 lajků, je to naprosto super, ale my už se na to pojďme podívat, The Mime. Takže jdem na to mrknout a já doufám, že to bude dostatečně nahlas a zároveň taky doufám, že to nebude moc hřvát, jo. Každé... Oh! No, jasně, dobrý, to by mě možná trošku vyděsilo, jo, nevím proč by měl být sakra mým na nádraží někde v noci, to není úplně ideální, jasně, dělá, že vytáčí a, no tak a dost, ženská, utíkej pryč, to nám to nestačilo po všech těch minulých zkušenostech, jako, no dobrý, hele, možná to je jenom prank, jo, zatím to vypadá jako obyčejný prank a, já nevím, tomu bych se možná, jako tomu bych se spíš zasmál, kdyby mi tam někdo zamublal takhle, ale no, uvidíme, co nás bude čekat dále, jo, protože zatím je to docela v pohodě, ne, co? Hele, ženská z toho má docela srandu, ale tahle vypadá, podívej se, jo, když se na vás někdo takhle kouká, radši fakt zdrhejte pryč, protože to jako nemusí to být hororová postava, jo, ale může to být psychopat a ty krásno, no, a je to tady, podívejte na to. Ne, dámy a pánové, to bude špatný, to bude velký špatný a já se trošku bojím Glendale, to bude někde, já nevím, jestli někde v UK, někde v Anglii, těžko říct, kdo by věděl, kde je Glendale, klidně mi to můžete napsat a... Oh, ne, začíná kopírovat celý její pohyby, podívejte se na to. To není už úplně ideální a ty kráso, jako, no dobrý, hele, ta ženská za začátku byla vyděšená a teď zase už si myslí, že to je sranda a... OK, ne, už nekopíruje její pohyby, už dělá divné věci, které prostě nejsou úplně normální a jasně, teď se na sobě otočej, ty kráso, dáme a pánové, já nevím, jestli se na to chci koukat, ukáž, jasně, co na mě tak koukáš, ne, kámo, tady ty úsměvy, to nedělej, to už je o té smiling woman, co jsme měli jednou a to už v té době nebylo vůbec příjemný, takže nesmíj se na mě takhle, jo, a... Mim je najednou pryč, no super, tak to je úplně úžasný, jo. Teď se vynoří někde za náma, nebo kde se vynoří. Proč, jako já chápu, že čekáš na ten vlak, ono možná je víc creepy jít tam do těch parků za ní, jo, než čekat na ten vlak, ale... Ty krásno, nebo je naproti. Jak se tam dostalo tak rychle, jo, toť otázka, což znamená, že asi úplně nebude člověk a... Počkejte, a je, už neovládá svoje tělo, podívejte se. Říká come on move na to, aby jako udělala ten pohyb, ale podívejte. Ne. Ajajaj, takže teď už ani neuteče, jo? Chtěl jsem říct uteč, ale tohle to není úplně jako vhodný v tuhletu chvíli, protože vidíte, že neovládá svoje pohyby a... Ty kráso. Ne, nemůže už ani mluvit, jo? Ty kráso. A on, hele, sice jede vlak, já vím, co udělá. Ona půjde do toho kolejiště. Ne, to neuděláš. To neuděláš. Jo, udělá. Ne, ty kráso, pane bože, tak to ne. Kámo, tak jak byste zareagovali, jo, v tenhle ten moment? To já vůbec nevím, no nic byste nemohli udělat, jo, ale podívejte se. No to ne, to ne, ne, to neuděláš, taková sympatická slečna, jo, podívejte. A, tak mám pocit, že Mim tě právě přinutí jít do kolejí. A bude to ještě vypadat, to je nejhorší, to bude vypadat, že ona sama si něco udělala, ale to byl ten Mim, jo. Ne, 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 ne. Ach jo, podívejte, počkej, neudělala to? Jo, udělala to, to je ten Mim, podívejte, ty kráso, to je potvora, no to snad není možný. Let's go, máme tady další krátký hororový film a ten se jmenuje Killing Rabbit, neboli zabíjející králík, ty kráso, to zní jak, trošku mi to připomíná Squid Game tady ten zvuk, ale ne, to je, aha, emergency alert, že nějaký prostě vrah utekl a pohybuje se někdy volně, asi teda v jejím okolí, když ji přišla SMSka. Kráso, hele, není to ta stejná paní, podle mě to je ta stejná paní, jo, že by jim docházeli herci, jo, to je její přítel, podívejte, to je... vždycky se lekne někoho, koho má třeba ráda nebo zná, a pak to teprve přijde ty muka, jo, já si myslím, že tohle bude úplně ten stejný případ, ale uvidíme, jo, tak přítel jí tady se snažil vyděsit, sympaťák, jo, sympaťák, velký sympaťák, ale myslím si, že tohle to nedopadne dobře, dámy a pánové. Už jenom proto, že se to jmenuje, a je, on už tam nebude. Já vím, že se s tím chceš bavit, ale podívejte, on už tam nebude. No jasně, už je pryč, no, takže pozor slečno, jo, měla byste využít svoje běžecké schopnosti a ne, mrkev. To ne, pane bože. Já si myslím, že si s tebe úplně nedělá srandu, jo, já si myslím, že to bude tou zprávou, že tam někde v blízkosti je uteklej, nebo prostě vrah, který utekl a ty, jak jsi se furt nedala na útěk, jo, to je možná ten problém a podívejte. Ne, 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 já to nechci vidět, možná. Já nevím, jestli chce vidět tady toho
vražednýho králíka. Aha, nikdo tam není, jasně. Pohodě. On si s tebou nehraje. On si s tebou nehraje, jo. No přesně, běž zpátky do svého bytu, jo. To je dobrý nápad. Ale já bych místo tady toho poklusu bych spíš zapojil sprint, protože. A je to tady. Ježiš, ještě jak má ten farmářský oblek, ne? To mě dokáže vždycky nejvíc vyděsit, jo. Ne. Tak jo, otestuješ aspoň svoje schopnosti. Hele, kámo, schovávat se za křoví jako vážně. Ne, přítel. Ty kráso, přítel je trošku rozložený, bych řekl. A on už jí hledá, nebo já nevím, jestli jí hledá, možná už přesně o ní ví. Sledujte to. Fuj, ta nechutná maska, jo. To vypadá jak sešitý z nějakých částí, je to z nějakého jako z nějaký pytloviny. Ale podívejte ty oči, tak to je nechutný. To je jak se očistí někdo, jo. Tak ukáž. Ne, dej se neutěk. No a běž hezky na druhou stranu, neschovávej se v tom křoví ještě. on tam uložil toho přítele, tak je dost možný, že se tam vrátí a ona prostě je furt na tom stejném místě, jo. Ne. A jo, dobře. Mrkev. jako mrkví ji zabil, jo, nebo co? Tak to je docela zajímavý, jo, že jí zabil mrkví a jo, aha, takhle. A tady to spíš nevypadá, teď to nevypadá jak mrkev, ale jak nějaká paprička, ale chápu, že asi, a je. R.I.P. oba dva, jo. F. Tady máme něco trošku jako tematického, protože dneska máme 20.12., takže za 4 dny už máme štědrý večer, štědrý den. A pojďme se teda podívat na vlastně nějaký vánoční příběh, jo. Tady máme krásnou zase slečnu, jak to bývá v těchto těch hororech. Odstrojící strom a je to někdo? Ne, nezačneme takhle z hurta, ne? Oh, ježiši, ne. OK, Diego, takže zase přítel, jo. No, vám říkám o té šabloně, to je úplně to stejný, jak v tom minulém. Tak ukáž. Máte tam titulky, když tak, jo? Ty bouráš strom, no jako, odstrojuje strom. Ajajajaj, ona ho odstrojuje ještě před štědrým dnem, protože budou pryč. Ale to je pověra, jo? Dámy a pánové, neporušujte pověry, jo? Jakože nemáte odcházet od štědrovečerní večeře. Ne, neodstrojuj to, to je tradice, jo? Tradice tě dožene. Chápete to? Oh, ten strom, počkej, ten strom se hejbal, jo? Co to jako bylo? Co to sakra mělo být? No, ukáž. Ne. Ten strom se normálně hejbe, jo. To není dobrý, podívejte. Co to sakra bylo? Ach jo. Tak to bylo vtipný docela, jo. To musím říct, že bylo docela dost vtipný. A no, a je. Ten strom je furt, hele, on ten strom furt svítí a jsou odpojený. Ale ne, on jí chytnul. Já chápu, že ten strom asi nevypadá úplně děsivě, jo. Ale kdyby vás takhle zatáhl. Ups. Tak, Diego, prosím tě, pojď zpátky. Zlověstná hudba, jo. Ty krásu, dobře. To je zajímavý. Neměli perničky, OK, tak jo. Christina, já si myslím, kámo, že Christina je pryč, jo, protože porušila tradici. A ne. Dárek pro Diego, jo. Ty krásu. Tak pozor, co tam bude v té krabici? Co typujete? Já vůbec nevím. Tam bude, já nevím. Ten ozdoba, já doufám, že tam bude ozdoba, jo, že to je všechno jenom prank nějaký. Nebo ne? Ne, Diego, otevři to, Diego. Pojď. No jo, otevři to, už to neprodlužuju, jo? Já vím, že jsi zvědavý, nějaký Apple Watchky tam budou, jo? Nebo něco takovýho. Ukaž. Co tam je, kámo, proč jsi takhle lekl? Ne, ukaž nám to. Oh, je tam její hlava. Dáma, pánové. Diego, šťastný a veselý. No, ne, OK, ten strom si jde pro tebe. Diego, jsi na řadě ty. Já nevím, komu sice dáš ten dárek, ale chápu. Tak podívejte se a zbyde z toho dárek. Pokud byste chtěli odstrojovat strom dřív než na štědrý den, úplně to nedělejte před Vánocema, protože pověry jsou pověry. Nicméně bylo by to všechno z dnešního videa, pokud se vám video líbilo, zanechte tady like, napište nějaký hezký komentář a čau.